Cenu rektora za mimořádnou vědecko-výzkumnou činnost do 35 let získává doktor Marek Malůš. Marek Malůš působí na katedře psychologie Filozofické fakulty od roku 2014. Svůj výzkum zaměřuje na problematiku omezené zevní stimulace, zejména na takzvanou terapii tmou. Výzkum jeho interdisciplinárního týmu je unikátní tím, že sleduje vliv této procedury nejen na psychologické parametry, ale také ve spolupráci s lékařskou fakultou na psychofyziologické a fyziologické ukazatele. Ve svém mladém věku již dosáhl mezinárodního uznání svého výzkumu a je pravidelně zván na zahraniční přednášky. Dámy a pánové, doktor Marek Malůš.